Zdravím opět na svém kanále, chci vás pozdravit. Jsem rád, že mě sledujete. Dneska už máme 16. června, utíká nám to. My jsme se ještě ani nekoupali. Ale slibuju trochu teploty. Tak snad si to užijeme, tak jako vy. A od nás na východ, já jsem ze západních Čech. Vidíme, že se tam lidi koupou, ale počasí je všelijaký. Jak říkám, je 16. června. Svátek má Zbyněk, tak všem Zbyňkům všechno nejlepší. Taky se připomíná podle amerického zvyku a svátku Den otců, tak kdo to slaví, já teda moc ne. Tak všem, co to slavili a připravili svým otcům nějaké dárky a nějaké poděkování. Chlap ani nečeká na dárky, ale spíš na tu pusu a to pohlazení za to, co pro rodinu udělal. Asi takhle. Já jsem si dneska zvolil úplně nějaký jiný téma. Ale už jsem měl, mám historii takový pořad na téma sny. Jo. A ještě bych chtěl připomenout, doufám, že jste se nezalekli mého číslo účtu. Budu občas také zveřejňovat, protože byl bych potěšen, kdyby mě podpořil mu tvorbu. Říkám, nejsem milionář jako ty ostatní, co jim posíláte, tak bylo by to pro mě potěšení a taková odměna, no. Prostě připravuji i jiné pořady na léto, takže nejenom, že budu zpívat, ale budu natáčet i jiné pořady, tak doufám, že se vám bude líbit. Tak ještě jednou děkuju a budu se věnovat teď tomu na téma sny. Já bych vám chtěl říct jako tohle, že mi to dneska evokovalo takové, prostě měl jsem sen, to není, že se mi zdá každý sny, každý den sny, nebo že jsem okultista, že na všechno věřím, ale měl jsem takový, když si to mám už v minulém historii pořadu, takový varovný sen, který se vyplnil, jako hrozivý sen, který končil tím, že jsem klečel na kolenou a prosil jsem, aby to skončilo. A to se naplnilo. Pak mě vozili po nemocnicích, nevěděl jsem, co se mnou bude. A to už je víc jak 10 let, no, tak jsem ještě tady. Jsem rád, že tu jsem, mám rád život, mám rád ženy. I pivo, který to zdražujou furt. Ale budeme se bavit teda o těch snech. Jo. Já už jsem měl i takový pořád, protože dneska jsem byl právě o tom. O těch platonických láskách jsem měl. Nevím, jestli to evokovalo to, že byl jsem na hřbitově, dával jsem další kytky, které mi tam nejdou, prostě. Tak jsem taky o tom mluvil. Mají tam tuje, které vyrostly, asi málo světla, nevím. Tak jsem tam dal poslední ty begonie, jak se říká, ty voskovky. Mě to mrzí, že mi tam nic neroste. To bude poslední už asi jenom umělý, no. Mrzí mi to, že mi tam nic neroste. A možná, že já nevím, možná, že tady to, já jsem si potom šel lehnout po 30 hodině, protože kolika bývám zhůru až do 3 do 4 hodin, tak si rád lehnu, také zimnu. Odpolední hodinu a přišel takový sen zvláštní, jak jsem se bavil o ty platonické lásce. A
to jsme zažili asi spoustu žen, mužů. Pomeňte si na to. Určitě. A člověk na to nemyslí jako pořád, jo, nebo že to bylo, nebo co. Ale on to najednou přijde a spadne to jako z nebe a prostě máte to v hlavě. Ale mi se to teď zdálo. Já už jsem kdysi říkal, že jsem byl zamilovaný do ženy, která byla ještě o 6 let starší v práci. A nejenom já, to strašně moc tam u nás těch chlapů a kluků i mladších do nich byli zabouchnutý a psali psaníčka. Já jsem skončil taky tak. Nemohl jsem se z toho dostat, jo. A on to nebylo tak jednoduchý, jakože ona byla taková menší, takový spíš, já bych řekl, takový typ ruský, jako z mrazíku, na stěnka, asi něco takového. Ale prostě strašně to slušelo a takový typ, že se do ní člověk zabouchne. A ona kolika přiběhla, dala mi pusu a takový ty věci a já jsem se pak z toho nemohl dostat. Měla mě sice na háku, jo, když jsem už o tom mluvil, pak se rozvedla. Já samozřejmě bych ji nenaplnil to, co ona by chtěla, asi bohatýho chlapa s velkým pindělem. Ale prostě to tak bylo, no. A ten dneska jsem měl právě takový sen, tak nevím, jestli ještě žije nebo ne, jestli se nepřišla rozloučit v tom snu, protože už by bylo nejméně 74. Mně je 68, mám o 6 let, no. A říkám, bylo to mučení, jako člověk se zabouchne a já už jsem byl ženatý, měl jsem děti, všechno. Takže to, bylo to mučení a byl jsem potom rád, že jsem se z toho dostal. To mě pomohlo. Kamarád se z toho dostal. Ale v tom snu to bylo nějaký zvláštní. Jestli se nepřišla rozloučit, jestli už nešla prostě do nebička, nepřál bych jí to, i když jak to končilo, že jsem s ní nic neměl, nebo to. Jo, bylo to krásný, ale mučící. Nepřál bych jí to, ale takový sen byl, no. Že, ale nehorší v tom snu bylo to, že jsem prostě jakoby o něm měl. Nemohl jsem jí nic říct. Jo. To byl strašně blbý sen. Já jsem se probudil a říkám, to byla blbost, co to bylo, jako jo, ale mě se to, já nevím, byl jsem na tom zbytově, jestli něco, takže budu se podívat skláně na ten zbytov, bylo to v Horním Slavkově, tam jsem dělali jsme ve Stasisu, okres Sokolov, Karlovarský kraj dneska, tak se půjdu podívat. My jsme dělali v jedné partě pod jedným vedením. Zažívali jsme tam spoustu srandy, to si ani nedokážete představit. A pak mi řekli, že jsem to dělal já, když jsem odešel. No. Když jsem pohádal s mistrem, tak jsem odešel. I když jsem ho měl rád ve skutečnosti. Jo, toto sportovec, fotbalista, byl to správný chlap. Ale pohádali jsme se taky věci. Jo. Já vždycky prostě, než je něco nefér, tak to nechci opustit. A bráním slabší a tohleto. Ale tady to o té lásce, to bylo zvláštní, jakože nevím, co to bylo, jako jsme se spojovali s tváří a chtěl se mi něco říct, jo, a nešlo mi to,
Doma jsem oněmil, to bylo jako když, já nevím, jestli jsem ležel, to už úplně do toho podrobna, nevím proč, jsem mluvil jako poloněmý, jak mluví. A ona, když nemůžeš něco říct, jo, a tiskli jsme si tváři k tobě, jako, to, zvláštní jsem. O tom jsem právě chtěl dneska mluvit, ale taky o těch platonických láskách. Jo. Člověk na to nemyslí celý život, nebo furt. Prostě to někdy přijde zpátky a tak to je, no. Tak jestli ještě žije, jestli se někde mě podívá, jmenovala se Vladěna, tak je pozdravuju a rozhodně bych je nepsal, aby šla do nebíčka, ať si žije podle svýho, tak já žiju podle svýho, když nedobře. Jsem chudý jako stelní myš a ona se potom taky rozvedla. Ona si chlapa, který potom byl podnikatel, tak asi si žila moc dobře. I když tomu moc nevěřím. něco jsou peníze, něco je láska. No. A o tom bych se chtěl naspívat i dneska písničku. Tak proto jsem se nechtěl dneska bavit o politice, ale pozdravit vás a jak jsem říkal, že budu občas zveřejňovat to číslo účtu a byl bych rád, kdybyste mi přispěli na moju tvorbu. Říkám, jsem chudý jako kostelní míš, že jsem makal celý život v hornictví. Bohužel měl jsem takový smůlu, že jsem neměl moc dobrý partnerky, které nepřispívaly do domácnosti. Tak to bylo všechno na mojí hlavě, děti a všechno. Tak ještě jednou zveřejním můj účet a můžu to dát i do popisku. Číslo účtu, a když mi přispějete, něco budu rád. Bylo to pro mě taková odměna za tu práci a není to tak jednoduchý skladat písničky a bavit vás a nebýt bohatý jako ty ostatní, kteří mají zařízení. Vidíte i na těch různých streamech, jaký mají, jak jsou to říká, mají mikrofony, režiséry, sponzory a stejně uvádějí, zveřejňují své účty a lidi jim tam dávají peníze i v eurech, i v dolarech. Jak říkám já, čert vždycky sede na tu velkou hromadu. Tak ještě jednou, teď tady zveřejním ten účet a dám to do popisku. Snad se někdo se říká, budou ty dobroty, aby mi přispěl. Těžko se mi o tom mluví, že rád to dělám a rád vám zpívám, ale třeba jenom, jak jezdím hrát ven, tady se zpívat moc nedá. A chci vás bavit, je to hlavní, nechci skončit. Jo. Tak zveřejním ten účet ještě jednou. 199 528 776 lomeno 0300, to je ČSOB, muslimská banka, no, bohužel. Tak ještě jedno. 199 528 776 0300. Určitě i se najdou i z ciziny, které by se ustrnuli a pomohli obyčejnému člověkovi, aby mohl pokračovat, a to nechci zadarmo, nechci zadarmo. Já bych si to vždycky odmakal. Ale potřebuji nové struny a i ten mobil na to natáčení, protože já mám dva počítače, jeden mi odešel, nemůžu se dostat z BIOSu a tady jak vidím, že z mobilu je to fakt lepší, než
Když na Windows, já jsem na něj nasraný na Windows. Kurvy počítače. Nechci být prostý, ale... Tak vzpomeňte si na to, co jsem na to téma, jako ty sny, jo? Na ty platonické lásky. A když tak mi napište do popisku, jestli máte takový nějaký sny, nebo varovný sny. Ale mě teď, já jsem chtěl připomenout ten varovný sen, že ten se mi opravdu vyplnil. Podle toho snu. Nejsem okultista, nevěřím na zázraky, ale to se mi absolutně vyplnilo. To už je víc jak 10 let. No ale ty platonické lásky a tohle to máme v sobě. No? A ono se to někdy přijde čisté jasné. Že se vám nikdy třeba rok nic nezdá a najednou přijde něco a jako zvláštní sen. Tak jsem si na tu laděnku vzpomněl a doufám, že se nepřišla rozloučit, že už odchází do nebíčka, což ji nepřeju. U té doby jsem už neviděl, to už je spoustu let. Jenom na to vzpomínám a to je všechno. Ale jako vzpomínám na to i rád, protože člověk zahoří láskou, ale jak se říká, neopětoval. I když to nebylo jen tak jednoduchý, že? Jak už jsem o tom mluvil v minulých pořadech, tak o tom jsem, tam je v historii tady o tom, o těch snech a platonických láskách. Příběh hádala mi pusu a při psání k narozeninám. Tohle to. Ale my jsme tam jinak, byla i dobrá parta, co jsem vzpomínal taky v minulých pořadech někde v historii. Tam dělalo s námi asi 10 ženských jeřábnic Estasisu. Byl strojenský podnik, továrna. Mali jsme pár šupů, ale bavili jsme se, smáli jsme se. Já už jsem říkal, to jste nikdy nezažili, že se žensky těšili do práce po Vánocích. Byli jsme 10 dní volna a mi říkali, že se nemohli dočkat, že se půjdou do práce, jak jsme tam zažívali srandy, jo, s těma ženskými. Ale mě docela potěšilo toto, když potom mi někdo řekl, už jsem tam ani nedělal, šel jsem potom do hornictví, kde jsem trpěl asi jak magor. Do dneska jsem, tu jsem pár let, asi 3 roky v důchodu. Ale na ty lidi rád vzpomínám. Chváli jsme se, že nám pukali břicha. Vždycky při svačině samozřejmě, to jsme se tam sešli. A když jsme něco slavili, tak my jsme měli právě toho mistra, který byl proti alkoholu, proti kouření, sportovec. Jo, a s náma si dál. A taky se smál, až mu půkalo břicho. A jsem nevěděl, že to dělám já. Já už jsem o tom mluvil, to nebyly fóry, nebo to přešlo, to šlo ze mě. Jako dneska zpívám ty písničky. A byl jsem rád, že se smály hlavně ženy. Přáli mi, když se mi narodili dvojčata. To jste nikdy nezažili, takový konfrontu. Kytku a soupravičku jsem dostal pro dvojčata. Jo. To je něco krásného, prostě to... Nic hezčího jsem nezažil, než tady to. Málo peněz, srandy a lásky tam bylo. Takže právě ten sen mě k tomu evokoval. Takže se půjdu na ten zbytov podívat, protože už se s ní nikdy nepotkám asi. Byli jsme sice v jednom baráku, takovým dlouhým, ve Slavkově v Karavině. Samozřejmě, že si na mě nespomene, takových kluků bylo v té době. A ona už je absolutně babička, to je takových 74. Doufám, že žije, přeju i to. I když se nikdy nesetkáme, tak ta vzpomínka je krásná.
Tak jestli se někdy podívá, tak ji posílám pusinku. Ale byl jsem rád, že jsem se z toho dostal. To mi pomohl kamarád z toho. Tehdy to ze mě spadlo jak balvan a byl jsem svobodný. A už to nebylo takový, už prostě jsem... A bavil jsem zas spolupracující. Jinak v tom jsem měl potom takovou blokaci. Jsem byl zabuchl jak pitomec. Když jsem měl 4 děti a manželku. Ale ten jsem byl. Možná, že o tom naspívám písničku ještě dneska. Asi na tu druhou kytaru. Tak vám děkuji za sledování a přispějte nějakou korunou, která by vás nezatížila, můj pořad. Trošku se mi zvyšuje sledovanost, trošku odběratele. Není to sice nic moc, ale přes 13 tisíc slednutí odběratelů zatím a necelý 160. Tak až nás bude milion, zdálo se to, to by bylo pro mě něco, to by bylo, to bych se fakt nadnášel jak holubička a byl bych rád, že mě posloucháte. Tak vám děkuju za sledování a ten, co mají svátek a svátek otců, co to slaví, já to neslavím, ale i když jsem měl 4 děti, mám spoustu vnoučat, ale my jsme se rozešli po ty takzvané revoluce, se to všechno rozvrátilo, tak jsem patřil mezi ně. No, už to tak chodí, každý máme svoje, ale přál bych si, abyste mě podpořili, no, ten účet, co jsem zveřejňoval. Bylo by to takový zarozučení pro mě, že dělám pro vás dobře, že vás rád pobavím. O tom to je. Mějte se hezky. Nezapomeňte na mě, na můj kanál.